Pokračujem, lebo som vyrušený počas nahrávania, ja sa omlúvam. 5 minút po tom, čo som začal nahrávať. Epizódu po úspešnom vzdovaní Lukasa. Co dělám? Tak si vezmi to auto, jeho, svoje. Já jsem si zapomněl auto, promiň. Na sedadlo jsem ti dal ručník, abys neměl mokrou prdel. No tak to je fakt skvělé. Au. Jsme si ze skrabou líce. Doufám, že se to nahrává. Zase dramaticky, já doufám, že se to nahrává, protože já se podívám. Jo, nahrává, či je dobré. Protože fakt dramatický, ty vole, dramatické zase je to, že furt potřebuju nějakou hovadinu. Nějaký úvod šalený. Protože jakmile vždycky začne nahrávat. Tuto epizodu nahrávám už 4krát. Jakmile vždycky prostě začne nahrávat, tak prostě vždycky něco stane. Začne vás nahádat policie nebo toto dřevo. Třeba nevidíš. Vidíš, auto je neprestranná smlouva. To auto je neprestranná smlouva. Ha. To auto je neprestranné, já to klidně dám. Dám takto. Smlouva. Když se zabíjat musíš jinak. To auto je neprestranné, to toho pamatuji. Musel bych nedonutit z toho auta vystupit. Musel bych mě z toho auta... není neprestranné. Ale pomohlo to. Zas tak dramatický úvod do epizody jsme nechceli, jo. Já si s tím poradím. Bohužel to s tím nemůžu vystupit, protože nemám zbraně, víte. Pokud nemám zbraně, nebo se mi to zdá. A i kdyby jsem mal zbraně, tak... Já to dám. Jedu. Mám já zbraně vůbec? Nemám. Super, nemám náboje. Fakt? Je to osobné? Tak si požičím toto auto, aby to nebylo osobné. Je vole, nech mě.
Jak nie? Ale nechne. Dramatický úvod máme za sebou, tak prosím, stačí. Puste si už jeden dramatického úvodu až. A teď bych zjistil, že sa to nenahráva, tak niečo zabije. Tak toho policajta, že ide za mnou, tam pešo a si skúsiť moju trpezlivosť, tak tomu bych zabil. By sa to nenahrávalo. Ale naštěstí se to tuším nahrálo, doufám, že si obec neřekl, že prostě na druhý pokus musíš začít nahrávat jinak. Chlapci, dám to dost práce, ale konečně jsme Morela dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok, odstranit ho. Jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Minutku. Skandál je, že... Doufám, že za to nahrává, protože pokud ne, tak jo, nahrává. Jedem, nahrává za to, tak jedem. Nahrává se to Bez tak. toho nemáme ani dolar, ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějčci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy. Paulina chystá plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vylezeme. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní. Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost oddělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Jeho gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevypršeli. Takže žádný střelení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílém obleku. Lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu, dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Jedeme dál. Babáková vesnice, prostě Babáková vesnice, funguj. Nic, co potřebuješ. Vezmi si jej. Vezmeme si to moje auto, které jsem používal z 12. misí. Ještě si musím skočit pro zbraň. Já vím, já jsem si jen potřeboval to auto připravit. Takže ho udělám. Jedem, ošli, jedem. Vincenzo, potřebujeme. Potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si
to rozdat s Morelem. No myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentát takovéhoto rozměru použít tradiční Zbraň. Tradičná sicilská zbraň. Tradičná sicilská zbraň. To potřebujeme. Zrovna na misi u kaset. No i když ani tam bychom ji nepotřebovali, ale potřebujeme ji na misi u kaset, takže šup. Doufám, že zase nevystupí. Že ano, pri prvom pokuse sa mi stalo, že z toho auta vystúpili, to auto sa zaseklo, z toho auta vystúpili a znovu sa zaparkovalo. Sa jeli mu dozadu do baru. Pak mi padla hra a byl jsem vyrušený s tím, že mám jít na oběd. Takže 5 minut záznamu v háji. A tam jsem šel do sprchy. Pri druhom pokuse som šiel do sprchy. Hneď v úvode záznamu. Tak som si řekl, vypnu záznam a začnu to postupať. Ale co sa nestalo hodina toho, ako som v sprchy. Teda už tam není. Ale bola tam hodina nahraná toho, ako je človek z prchy a proste tam hraje len hudba smrť. Pak tam bola, za tú hodinu som sa rozprával, aj s rodičmi, s mamkou, takže bolo to jako vtipné. Na tomto záznamu bolo hodinu rozprávania sa s mojou mamou. A toho, ako sa hodím po ceste. Ako si hodím fúzí na brade po ceste. Jeden. Kámo, zas to slnko. Když mě to slnko začne štvát, dneska mě štve hodně věcí. Dneska mě začala štvát znovu ľavá ruka, jak v čtvrté epizodě Mafie. Nebo třetí, nebo která to byla. Znovu jsem si upreležal asi při spánku. Takže znovu ju budu mať celý deň do zajtra rána štrpnutú. Nebo do noci. A já z toho fakt nemám radosť. Jedem na ten most, jedem. Jedem. Batova má to dve cutscény, má to dve cutscény, já bych strašně rád vám ukázal obe. Má to 3 speciálne cutscény. Z toho dve sú novetické. Jedna cutscéna je, keď proste sundáte lietadlo a povede sa vám to. Druhá cutscéna je, že sa vám to nepovede, ale oni tam začnú nadávať, což je strašne vtipné, to si ukážeme.
Sorry. Je to strašně vtipné, co si ukázala. Zapřos! Jedeme. Ochu, funguj. Ten debil sa teleportoval predo mňa. On bol za mnou, inteligentní. Tak a teď ho môžete buď zabiť po ceste. Nebo pojede na letisko. Alebo pojede na letisko. Takže si ukážeme si obe cutscény z letiska. Ježišmarja, vždyť ho skoro máme! Samé pojď, zkusíme to spravit. Tome, utíkej za nima, třeba je dostaneš. Ukážeme si obe cutscény z letiska. By the way, ten motor sa dá rozbiť aj. Aj to brokovnicou. Spala som strelou. Makaj! Aha. Debil sedí na splatnej strane. Teď si ukážeme cutscénu, keď sa nám to nepodarí. Ale párkrát do neho strelí. Jeď, Herko, zatracená! Vydrž! Teď by som sa smál, kdyby sa mi to povedlo. Má jeden funkční motor a aj tak zdrhne. Sakra. Polovične Do funkční. hajzlu! Do prdele. Kurva. Do piči. To je jedenkrát v živote ti pána môže nadávku túto nadávku. A teď jedeme. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Bam, bam. Just je to v remakeu. Jedem. Dělej to na stupci! Sestřelíme ho! Vem si můj Thompson a sestřelte ho se samem! Ano, zastrel ťa so samou. V remakeu je to ťažšie. Jeď, Herko, zatracená! Vydrž! Tam to strieľate fakt. Tak, je to. A je mŕtvej.
Nezvládny triny zlamané. Do hajzlu! Do prdele. Kurva. Wow! Logicky by som mu zastrelil pod vazom. Mně se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik? Ale když hra chcela motor, Druhá práce. logicky by som mu zastrelil aj pod vazom, ale když hra chcela motor, takže... A teď nebudu řídit, nebo budu? A kdo bude řídit, když on si zadní? On si zadní, tak debilní. Nevím. Potřebuju, aby prostě sám a teď potřebuju, aby měli prostě čtvrtdverové auto. Někde na ulici, protože já jsem se v životě nenaučil přecházet cestu medzeru. Víš, vlastně. Strašně má to se štve. Jedeme. Minutu, třeba to nebude. Ale jo, potřebujem. Můžeme prejsť pešo. Tak jak jsem prostě zvyklý, že to na chvíľočku mluvím. Jeden, necháme tam to auto. A potrebujem, aby som dostal škodverové. Kámo, čo je? Už sa nechceš skovať. A když zahodím ten kód, to neskováš tú hlúpanu do toho seka? Ne, neskováš. Auto. Potrebujem auto štvortverové. Štvortverové, pretože týpek si nemôže dovoliť. Proste nie je to týpek si tentokrát nemôže dovoliť neprísť do baru, víš. Stoj. Stoj, daj mi auto. Kráde mi auto! Tak si to rozdáme jako chlapi. O Bože. Kámo, kde si vzal ty to o tom stáži? No to je jedno. Tak ho mám ja. Nechcete nastúpiť? Ja potrebujem štvortverové auto na vás. Moje auto! Kráde mi auto! Pozrite tam to auto toho mŕtvého, no. Ja to auto potrebujem. Ja si nedelám srandu. Pretože pokud by sa nevrátili tí dvaja do baru, dementi, tak nemôžem spustiť Lukasa. Ja bych je tam klidne nechal na ulici, jen to dělávám, ale to dělávám jen když nepadí Lukasa. Kdybych to udělal teď, tak máme problém, protože bych se nemohl dostat k Lukasovi na distance.
A to by było proszę. To by było... Jezu, dodałam jeszcze fokus. Unii. Więc wam to ciężko mi nachali. Kapie, ja teraz nie może, mam zbranie. Ludzie, ja wam nie możę teraz zostawić. Znaczy, że możemy zostawić, co mam robić. Liście powiem, jak nie. Starczyło. No dobra, to jest tu użyli. Tak to my działamy ten do kręcenia. Aha. Ja już myślę, że po prostu... Minutku. Muszę mieć chwilkę cicho. Działamy to nie. Działamy to nie. Ja bym potrzebował kapestyczką. Działamy to nie. Zostawimy. Zostawimy, a wychodzimy tu panu. Tutaj nie mam 100 nabojów. To tą znajdę, że to jest jedno. Po paru wychodzimy. Tylko, że po paru wychodzimy. Wezmę. Tak, jedemy. Jedemy chodźmy. Teraz narzucę. Teraz narzucę, ja bym potrzebował kapustnika. Jeszcze nie ma. Bo nie są wystarczą. Miejsce nie może mówić, także tak po prostu. O, i wolne. Pardon. Nie mnie zobaczymy. Na to mostu. No dobra. Nim zostawimy, a my... Wszyscy są błazni.
Co to bylo? Jste to zblázněný? Člověk vám musí zastavit, pak mu přestanete sledovat a stejně narazíte jako idioti. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Minutu. Jako pak potřebuji vyřešit. Dobré. OK, to je v pořádku. Všetko je OK. Ja som počkal, keď sa nie s Lukásom, ale to sa mi nikto nehodilo. Ideme to posielať už tak. Ďalší musím, pretože ich potrebujem vyložiť všetkých. Musím. Ja ti ich urobím aj milión, ty na tých prestupkov chceš? Doufám, že se to už nebude opakovat. Nebude, ja chcem len proste dotočiť, dotočiť túto sériu, to chci taky, ale zober si je do baru a pak ísť znovu Lukasom. Dobre? Nemôžu tam proste dojsť do toho baru idúť proti smere, ale čo by bolo nezaujímavé. Clemente Staynes. Tak, výborne. Konečne nemám nič v ústach, čo by nevadilo. Výstup. Jedem. Skavě vystupte. Vystupte, běžte do toho baru sami. Tu vás vyhodím a bežte. Řekl jsem, bežte do toho baru sami. No. Výborně. Do toho baru už trafíte sami, ne? Dobrý, oží, dobrý. Teď já jdu za Lukasem, takže si tam bežte odpočinout a stať vás tam nikto teď nezabije. Mě by to co zajímalo. Já bych tam šel klidně s nima, ale nemůžu, protože to je fakt konec mise. Mě by to co zajímalo, co tam v tom baru dělali. Nebo kam šli v tom baru, když jsem je vysadil, jako řekli se mu
Pane, Morevo je prostě mrtvý, můžete slavit, kupíme drinky každému v bare. Dobrá. Kupím vám drinky na rok dopredu, můžete pít, chlastat zadarmo, za to, že jste zabili Moreva. A nevymyslel jsem ho zabít já. Tak jdeme na Opa, jdeme na to. Jo, co já dělám? Kam já to jedu? Já se použijeme tuto zkrátku a hned tam budeme. Jak automaticky jsou přivezli někam do Pokémonu, když jsem tam nemusel. Pardon. Jedeme dál. Zdar, Tome. Ahoj. Tak co? Máš pro mě dneska něco? No, dnes je to malinko ostřejší. A co pak? Ale chlapci mě tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili s poldama a docela bych potřeboval, aby odsud co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? Ale dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka, ale nějak to nevyšlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. Co za to? Moderný německý sporták. No, to za trochu rizika stojí. Jdu do toho. Co mám udělat? Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útezy za městem a schoď ho na moře. Pohoda. Jenže když tě uviděj poldové, seš v průseru. Musíš je setřást. OK. By the way, my jsme se bavili s Radoxem o tom, když tohle to točil. Že by se to auto nedalo chodit město za útesy za město někam jinam, ne? Například tu na Dolienky, jestli by se to nepočítalo. A nepočítá, pak musíte to zavést za útesy za město, aby to prostě počítalo, že jo, teď prostě si zavězl auto daleko od Lukase. Teď by byla sranda nepotkat ani jednoho policajta za sebou. Což se nestane, ale byla by ta sranda nepotkat ani jednoho policajta za sebou. I když, že se to nestane tady. Ale no, tak nechci mě vyhodit to auto a já pak budu v klidu, jo?
Ono tak nechce mnie wychodzić to auto. Do wody. Jak ukryć nie możecie. Ze mną, ale nechce mnie wychodzić. Ono to fakt nie ma zmysłu. Właśnie nie ma zmysłu mnie chodzić. Nie ma zmysłu mnie tu naharzać. No prowokować. Może być to zabijecie sami. Ja się nie muszę na nic straszyć. Dziękuję. Jeden przód. Idziemy. Gdzieś są tu. Tego możecie iść do haja. Auto bude vyhodené. A kurňáci to tam ničili sami. Tak si sa zbavili. To sa zbavil policajtov. Chcene, nechcene som sa zbavil policajtov. Tak im to tam hodím a no bohu. Žiadne vymysly, proste zo strany policajtov a ale po klávesnica blbá. Dobre, teď si to zapakujeme. Řekl jsem, že žiadne vymysly zo strany policajtov a bude, ale to víš jak. Ja bych potreboval ísť na záchod. Takže až bude intermezzo a až uhní. Otevírajte. Otevřeš to. Ďakujem. Čau. Bohužiaľ, proste som musel byť toľko jeden. Ďalej. Ďalej. Nič takého, proste. Znova. Ja ti dám chytiteľ. Stalo mi fungovať večko, dvojte, což mám dosť ešte, pretože neviem díky tomu zatkryť.
Ferdinand, tak, výborně. Dobrý, šup. Jedeme. Či. Jedem. Žádné takové prostě jich hodíme do vody, nevím, jak to bude možné. Ale nech mě šut. Ne pomoc, uhni. Ale to no tak nechceme už. Že? Už by to nestačilo. Už by to nestačilo už. Máme debaty. Tak výborně, dobré. Už by to nestačilo už. Děláme to tenhle a prostě pojedeme. Normálně klasický. Do najbližšej body. Dobrý. Oh, no, dobrý. Nic sa nedeje. Nic sa nedeje, prostě teď sundáme to auto nejakým iným autom, ktoré si tu požičiam. Sundáme to auto nejakým iným autom. Alebo počkaj, ja vlastne nemusím ho proste naštartujem a nastavíme si neutrálnu v aute. Toho vás nespustí z toho auta. Počkaj, spustím si neutrál. Nastavenia, ovládanie. Ovládanie. Pardon, to je zvuk. Ovládanie som řekl. Ovládanie. To som stlačila v jedno, dúfam. Nie. Ovládanie auto neutrál je kde.
ovládanie, neutrál. Neutrál je, ktoré to je? Jo, zazený neutrál, zazení nahoru, obmedzovač rýchlosti, zazení dolu, zazení klakson káčko, zazení neutrál, kde? Nebo víš, jak to já udělám auto, pôvodné nastavenie, jo, zazení neutrál, to je potom čo, dobre. To je Ačko, takže si to dáme na Xko. To si dáme zase na Y, ako sme zvyknutí. Toto na Ačko. Esko, Dčko. Tak, jak sme zvyknutí. A toto si dáme na Gčko, aby som omylom nevypol. Žiadny. Iba nevidíte ho všetko. To je ne. Wow. Tak som to neplánoval, len dobre. Povedal si to. Tak som to neplánoval, tí leči sa zabili sami. Ja vím, že tohleto video bude hrozne dlhé, ale ja bych strašne chcel vám ukázať krásnu ukážku. Kde sa to mi posťažuje, že Lukas zabudol zabezpečiť odvoz z útesu. Takže si jedeme pomaličku a v klidku. Pomaličku a v klidku, dobře? Ja to takto neplánoval. Ale tak horší sa pekne rozhodne. A ja si udělám malú procházku. Nebo to udělám tak, že vám to strihnu, vydám 10 video. A udělám ještě 11. A jo, udělám to tak. Až dojdu k Lukasovi, tak se vám ozvu v 11. díle. Takže doufám, že jste si dnešní díl užili, splnený Lukas, splnené všetko, co má být splnené. Prostě si udělám procházku k Lukasovi a pak zapnu nahrávanie, takže sa majte.